čau. My tady, jak můžete vidět, tak jdeme na autobusové zastávce. Budeme teď čekat na autobus a je to teda výprava do Jump Parku. Takže a my teď asi nebudeme točit z autobusu, tak vám to natočíme až v tom, až vystoupíme z toho autobusu. Jdu teda tady ze Sestřenicí, no a tady je moja rodina, no. A teď už snad budeme zastavovat u té zastávky. Já se vám ozvu potom. Takže takovýhle náramky jsme dostali a teď se půjdeme prej kouknout na nějaký video a potom se půjdeme převlíknout a skákat, takže zatím čau. Jsme skoukli video, jsme převlečený, takže teď jdeme do Jump Parku. Tak tady už se skáče. A teď jdeme tady na trampolíny. Jaké máš pocity? Pojď se ještě skočit, já tě natočím. Brambora. Dobrý. Takže čau. Teď odjíždíme vlakem domů a v tom parku se mi to hodně líbilo. Tak zatím čau.